to znamená, že tady instrumentální skladba. A vyřádí se tady asi na tom nejvíc tady ten Trumbelín, kterýmu pro tuto chvíli budeme říkat John Bonham. Víte, kdo byl John Bonham? Bro, je to přece kapela Led Zeppelin a písničku jednu o nich právě zahrajeme. A píseň se jmenuje Moby Dick. We'll be right back.